Dnes budu odpovídat na otázku, se kterou mám bohaté nejenom profesní, ale i osobní zkušenosti. A ta otázka zní, jaké jsou výhody a nevýhody toho, když spolu podnikají partneři a jak předcházet konfliktům. Jmenuji se Denisa Říha Palečková a už 20 let pomáhám lidem v oblasti intimity a vztahu. A kromě toho, že pracuji jako lektorka vztahu a intimity, tak mám taky mnoha letou zkušenost toho, že podnikám se svým přítelem a dneska už manželem. A těch výhod a nevýhod je celá řada, takže já tady pozdílím ze svojí zkušenosti a současně i z toho, co jsem pozorovala u dalších lidí, protože i k nám na kurzy pro páry přijíždí velká spousta podnikatelů, velká část dvojic, které společně podnikají a mají nějaký svůj společný biznis. A protože já sama tímhle způsobem žiju, tak možná tušíte, že jsem zastáncem toho, když můžeme jako partneři spolu i podnikat, protože to má velkou řadu výhod. Ty výhody nepochybně jsou v tom, že si můžete lépe plánovat společný čas, že se můžete sladit, že si můžete dobře plánovat společnou dovolenou, že trávíte velkou část času spolu a nemáte takový ten režim, kdy si ráno rychle dáte pusu a pak se vidíte zase večer unavení. A to, co zkrátka přináší ten rytmus toho, kdy jeden nebo druhý nebo oba odchází do nějaké práce, kde tráví většinu života. A další ta výhoda toho společného podnikání často bývá v tom, že velká část partnerů, kteří takhle spolu podnikají, zpravidla milují to svoje podnikání a dělají něco, co je baví. Ať už je to učení seminářů, tak jako dělám já, nebo výroba medu, nebo výroba kuchyní. Velmi často ta společná firma vznikla z nějakého společného zájmu nebo životní vášně a to si myslím, že je taky něco, co velmi pomáhá tomu podnikání. A i tomu vztahu současně, protože je tam nějaká sdílená vášeň. Ale ne vždycky to tak musí být. Někdo možná začal podnikat proto, že si říkal, to bude dobrý zdroj příjmu a třeba ho to úplně nebaví, nebo jeden či druhý partner přišel do toho již hotového podnikání a nemá tam tolik radosti a vášně, což si myslím, že se pak taky musí odrážet na všech těch úrovních. Tak to je něco málo k těm výhodám společného podnikání. Určitě bych tam zařadila společný čas, společné plánování, společné sdílení zájmu. A zase pro někoho ten společný čas, který trávíme pracovně, může být i, řekněme, mínus. A protože co se může stát, že pochopitelně pracovně řešíte i věci, které jsou náročné, trávíte spolu spoustu času, takže řekněme, už se na sebe nemusíte tolik těšit po práci, protože jste se viděli celý ten den. A jsou tam, řekněme, určitá rizika takzvané depolarizace vztahu, protože přes den máte ten vztah pracovní a jste kolegové nebo jste třeba i nadřízený, podřízený a řešíte pracovní věci, a třeba se i hádáte a řešíte konflikty kolem těch pracovních věcí a tak si třeba večer pak chcete dát spíš oraz jeden od druhého a mít ten svůj vlastní prostor. A to si myslím, že pro některé páry, které spolu podnikají, může být velmi důležité vytvořit si ten čas pracovní a čas soukromý. Takže když jdete na procházku do parku, tak už si nepovídáte o pracovních věcech, ale naučíte se přeskakovat z jednoho světa do druhého. Jinak se vám může stát, že to podnikání máte úplně všude a ještě večer v ložnici přemýšlíte a povídáte si o něčem, co patří do té pracovní zóny. A to myslím, že mě docela dobře naučil můj muž, který se mnou podniká teďka už
téměř, já nevím, kolik to bude, skoro 10 let. A no jo, to už bude 10 let, zanedlouho. A tak on přišel vlastně do toho mého podnikání, do toho mého světa, kde já jsem učila semináře a už to všechno bylo velmi zaběhlé. A protože jemu to dávalo smysl a on má vlastně taky jako takový životní záměr, že chce pomáhat ostatním lidem, aby byli víc šťastní. A tak mu dávalo smysl, že začne podporovat to moje podnikání, tu moji aktivitu, tak aby se mohla dostat ještě k víc lidem. A takže on přišel do toho mého světa, kde jsem pořádala semináře i kde jsem pořádala semináře s Richardem, s mým bývalým partnerem, se kterým dodnes semináře pořádáme. A můj současný muž si říkal, wow, to je jako super, to lidem strašně moc pomáhá, tak já to podpořím. A kdo neznáte ten náš příběh, tak někdo se teďka možná podívíte, řekl, je, tyjo, tak ten novej partner podporoval ten biznis toho předchozího. A tak my skutečně tímhle způsobem žijeme, protože já jsem předtím byla mnoho let ve vztahu s Richardem, který dneska už je v uvozovkách jenom mým kolegou, se kterým učíme například kurzy pro páry nebo výcviky masáží. A v té době, kdy jsme se jako partneři rozešli a přišel můj muž, tak vlastně nám se podařilo uchovat to přátelství a spolupráci. A můj muž tam nikdy neměl ani stopu nějaký žárlivosti nebo čehokoliv. A viděl zkrátka, že to, co já a Richard děláme, ať už společně, anebo potom každý sám, že je něco, co přináší lidem velký prospěch a že by se to teda mělo rozšířit mezi co největší počet lidí. To znamená, že můj muž je ten, kdo pracuje, řekněme, v pozadí a podporuje tu aktivitu organizačně, marketingově a tak dále. Takže tam je spousta činností dál za kulisama. A vy, kdo něco podobného děláte, tak víte, kolik s tím souvisí práce, která není vidět, která se děje na pozadí, ale je nesmírně důležitá pro tu aktivitu, která vidět je. To znamená, že můj muž v té době, kdy jsme spolu začali žít, tak on zrovna končil ve svojí předchozí práci, kde pracoval v realitní firmě a zapojil se do té mojí práce a tak to zůstalo dodnes. A takže pro nás to má hodně výhod, té větší souhry a harmonie i v tom osobním životě, protože nemusíme koordinovat například, co jeho zaměstnavatel, nebo navíc v mém případě, kdy kromě doby karantény velká část mého pracovního života se odehrává o víkendech a v mém životě je běžné, že téměř každý víkend nebo každý druhý víkend je plný nějakým seminářem a to by samozřejmě bylo velmi náročné, kdyby můj muž měl klasickou práci od pondělí do pátku a já bych pracovala z domova, on někde ve svém zaměstnání a potom já bych odjela na víkend a bylo by to velmi náročné, co se týká té časové souhry. Jak jsem říkala, on byl i tím, kdo třeba přišel s tím, abychom si nepovídali o práci už večer. A mně osobně to ani nepřijde, protože já tím, co pracuju, tak já tím žiju. Je to moje vášeň, je to moje poslání, miluju to. Takže mě nevadí se o čemkoliv pracovním bavit třeba o půlnoci, protože je to takový ten celek toho mýho života. Ale můj muž má rád řád a potřeboval si to oddělit, jakože teď pracujeme, teď máme ten soukromý čas, a takže to jsem se naučila hodně s ním. A současně jsme si hledali i způsoby, jak spolu komunikovat a kdy spolu komunikovat, kdy spolu ty pracovní věci řešit. A například pro mě je poměrně důležité, když mám takové pro sebe volné kreativní ráno, protože já během toho dopoledne, těch několik hodin, prvních hodin dne, mám nejvíc nápadů, nejvíc se soustředím na to, co je podstatné, mám nejvíc inspirace, dokážu napsat nejlepší texty a funguje mi to za předpokladu, že na mě nikdo nemluví.
Takže můj muž ví, že se mnou se nemá snažit probrat nějaké pracovní záležitosti během dopoledních hodin, protože mě to většinou vytrhne z toho mého vnitřního pracovního plynutí. Takže to jsou taky věci, kdy jsme se ladili a já zase vím, že nemůžu s ním mluvit už večer o té práci, kdy mě by to docela vyhovovalo, že dopoledne mám to soustředivý, to mám jakoby ten tvořivý čas pro sebe a potom později odpoledne a k večeru si klidně můžeme povídat, ale pro něj už je to ten relaxační čas, kdy se připravuje na noční odpočinek. A když bychom spolu řešili pracovní záležitosti, tak on pak nedokáže vypnout a dlouho do noci to v něm ještě pracuje. Takže víme, že pracovní rozhovory děláme většinou v brzkých odpoledních hodinách, ještě než vyzvedáváme děti ze školky. A to jsou samozřejmě věci, na které jsme si museli přijít a vykomunikovat. A myslím si, že je to důležité pro řadu z vás, abyste objevili ty svoje vlastní rytmy, abyste objevili partnerovy rytmy a co kdy máte a nemáte spolu dělat a nedělat, a o čem mluvit a nemluvit, v jakou denní dobu a i třeba jakou formou. Já jsem se setkala s tím, že jiný pár, který společně podnikal, tak oni pracovní záležitosti spolu řešili po mailu. To znamená, že v těch mailech měli tu pracovní komunikaci, ale naživo se bavili jako partneři. A to jim pomáhalo odlišit ty role, jo? Kdy jsem podnikatel, pracovník, spolupracovník a kdy jsem partner, partnerka, milenec, milenka, kdy jsme spolu jako pár. A část té otázky byla, jak předcházet konfliktům. Moje doporučení je, úplně zapomeňte na to, že byste chtěli předejít konfliktům, protože konflikty jsou nevyhnutelné v jakékoliv oblasti našeho soužití s kýmkoliv, ať je to partner, děti, jako kdokoliv, s kým jsme v užším kontaktu, tak dříve nebo později budeme mít kolem něčeho konflikt, protože se rozchází naše očekávání, naše přání, naše názory. A tím chci říct, že ten konflikt není něco, co by bylo závadného. Konflikt je zcela přirozená součást našeho života a pokud nechceme být zalezlí v noře jako solitéři a mít jenom takový distanční opatrný vztah s kýmkoliv dalším na světě, tak my tomu konfliktu se nevyhneme. Někdy i proto, že něco řekneme, uděláme, druhé strany se to dotkne, my o tom ani nevíme. Takže ten point není v tom, abychom konflikt neměli, ale základ je, že se potřebujeme naučit s konfliktem zacházet způsobem, který dává smysl a který má dobré výsledky. A v praxi to může znamenat nastavit si kolem toho dobré nástroje komunikace nebo dobré takové jako rituály, návyky, jak s tím konfliktem zacházíme. Pro někoho to může být, že když je to ten konflikt, že máme z toho emoce, tak pro někoho dobrá strategie může být, jdu si to napřed rozdýchat, jdu se projít, potřebuju chvilku o samotě, potřebuju se uklidnit a až mě trošku klesne adrenalin, tak pak to budeme řešit, což si myslím, že do pracovní roviny obecně je velmi dobrá strategie, ať už je to váš spolupracovník, kdo vás naštval, nadřízený, podřízený, kdokoliv v práci, tak tam je velmi užitečné, abychom ty věci řešili, pokud možno bez toho emočního adrenalínu. Někdy si vytvoříme spoustu zbytečných emocí jenom na základě našich domněnek, na základě toho, že si vytvoříme určitý příběh, který třeba s realitou ani nemá nic společného, jenom nám chyběly určité dílky té mozaiky, a my pak uděláme spoustu paseky, když reagujeme na základě nějakého navíc třeba ani neskutečného příběhu a máme kolem toho emoce, které mohou ty ostatní velmi zranit. Takže to může být dobrá strategie, abychom se jako rozdýchali a řešili ty pracovní záležitosti, pokud možno v klidu a ne emočně. A současně, když už jsme v klidu, anebo jakž takž v klidu, tak potřebujeme rozvinout velmi dobré nástroje, jak jeden druhému naslouchat a otevřít se tomu, že ten druhý člověk je úplně jiný svět, že má svůj způsob přemýšlení, fungování,
že na stejnou věc může mít úplně jiný pohled, může mít úplně jiný prožitek ze stejné záležitosti. A je velmi užitečné nejenom v partnerských vztazích s manželem, ale i s kýmkoliv dalším, ať už je to v práci nebo jinde, vyslechnout si tu druhou stranu. Zajímat se, skutečně se zajímat o tu perspektivu druhého člověka. A vytvořit tím pádem rámec, kde je respekt a kde jeden druhému nasloucháme. A to si myslím, že je velmi, velmi důležité v pracovní i v osobní oblasti, kdy zkrátka ctíme ten pohled a názor toho druhého, což neznamená, že ho musíme sdílet. My to někdy zaměňujeme, my se jako hádáme o to, že tak to není, tak to je. A přitom stačí uctít, že každý z nás můžeme mít úplně jiný pohled, úplně jiný prožitek na jednu a tu samou věc. A často stojí za to zvážit tu perspektivu druhého člověka. A když mluvíme o pracovní oblasti, tak i nad rámec toho tématu partnerského podnikání je určitě užitečné zmínit, že i firmy pracují s tím, že záměrně vytváří týmy z lidí, kteří jsou velmi odlišní a přináší různé perspektivy a fungují jiným způsobem. Někdo je hodně komunikativní, je to takový ten člověk, co se s každým kamarádí, povídá, je s ním super nálada, a když ho pak posadíte do koutu za počítač, tak on je celý nesvůj, protože to není jeho doména. Pak jsou lidé, kteří na veřejnosti toho moc neřeknou, ale jsou v duchu, přemýšlí, v hlavě jim to šrotuje a mají super nápady, které ale nikomu neřeknou, protože přece nebudou skákat do řeči. Jo? A každý ten člověk má jiný způsob fungování, jiný způsob vnímání a to kouzlo a síla je v tom, když začneme čerpat z těch kvalit těch různých lidí. Takže velmi často firmy tohoto principu záměrně využívají a sestavují týmy velmi odlišných osobností, aby vytvořili co nejvíc společně. A to zahrnuje i vzájemnou toleranci, naslouchání jeden druhému a to vědomí, že každý z nás přináší hodnotnou perspektivu. A to pochopitelně platí i pro ty partnerské vztahy. A pak ještě zmíním jednu oblast, kde by to mohlo potenciálně skřípat ve vztahu v kontextu podnikání, a to je otázka té hierarchie. Jo? Takže řekněme, že i v rámci té firmy vy můžete mít nějakou pracovní roli a pracovní hierarchii tím pádem. A pak je otázka, jakým způsobem s tím zacházíte. Já moc doporučuji, aby když jste ve společné firmě, tak jako manželé, jako partneři, tak abyste opravdu si byli vědomí té role, jo? Že jako když je někdo, já nevím, královna Alžběta, jo? Tak to je určitá role, nebo první dáma, jo? A tak zkrátka k té roli patří určitý set chování, oblékání a tak dále. A ty role nám umožňují, abychom se lépe zorientovali ve světě. Takže i ty pracovní role jsou role. A je důležité, aby i v partnerských vztazích, když spolu máte vztah pracovní a navíc je do toho třeba zaangažovaný další tým lidí, jsou to vaši zaměstnanci, máte třeba velkou firmu, tak je opravdu důležité, aby vy jste vystupovali v těch svých rolích v rámci té firmy, v těch svých pracovních rolích. Protože ta role není jenom limit, ale je to i způsob, jakým získáváme ve světě řád. A tím pádem vy ctíte i roli jednoho a druhého. Každopádně byste se měli navzájem podporovat v rámci té firmy. Určitě byste neměli jeden druhého srážet před, já nevím, dalšíma lidma, kteří tam s vámi pracují a stát jeden za druhým. Je to veliké téma. Já vás určitě chci pozvat, aby kdo s tím máte zkušenost, jste sdíleli i ze svojí vlastní zkušenosti, protože co pár, co člověk, to jedinečný příběh.
A nepochybuju, že řada z vás, kdo mě teď posloucháte, máte svoje zkušenosti z výhod a nevýhod toho, co přináší partnerství a společné podnikání. A nebo naopak i to, když jste třeba zaměstnaní každý v jiné firmě a nezdílíte společně tolik toho volného času, ale zase si ho třeba dokážete lépe vychutnat. Takže mě i zajímá, jaká je vaše osobní zkušenost a co vy osobně považujete za výhody a nevýhody jednoho a druhého modelu. Určitě na závěr chci ještě zdůraznit, že je velmi důležité, abyste ve vztazích si našli takové ostrůvky toho, kdy společně neřešíte práci, ať už spolu podnikáte nebo nepodnikáte, a neřešíte děti, kdy spolu zkrátka máte čas, kdy jste jako muž a žena, kdy máte ten soukromý čas jeden s druhým, i kdyby to měly být krátké časové úseky, tak to určitě stojí za to vytvořit si ten návyk a tu vnitřní disciplínu, že třeba po dobu téhle půl hodiny neřešíme práci, neřešíme organizaci věcí, neřešíme děti, ale zahrajeme si spolu Člověče, nezlob se, jdeme na procházku, povídáme si o tom, na čem nám záleží, co máme rádi, co nás dneska potěšilo, nebo i třeba co nás tíží a trápí, ale nemělo by to být nekonečné rozebírání pracovních problémů, spíš něco takového jako vnitřního charakteru. Tak já doufám, že vás i to dnešní video inspirovalo. A ještě chci na závěr říct, že pokud to, co řešíte, je jak zacházet s konfliktem, tak určitě využijte i zdrojů, které mám u sebe na webu. Jsou tam videa ke stažení, jsou to 3 rady do vztahu, kde jedno z videí, které vám pak přijde zdarma do vaší e-mailové schránky, se týká právě i komunikace, kterou využijete jak v osobním vztahu, tak v pracovních vztazích, a je to takový určitý návod, jak lépe komunikovat, tak abychom s tím případným konfliktem zacházeli tím nejlepším možným způsobem. Takže to najdete na mém webu denisapalečková.cz, kde najdete i spoustu dalších materiálů, článků, videí a všeho možného. Pokud vás tohle video inspirovalo, tak ji sdílejte a já se opět těším moc na viděnou. Mějte se krásně.